Zdarec palec, přišlo k nám jaro a k vám se dostává další vysílání naší televize. Tentokrát toho pro vás máme opravdu spoustu. Pojďme se na to podívat. V minulém měsíci naše gymnázium uspořádalo již tradiční den s můzami. Nabitý program doplnila také začínající spisovatelka Lucie Sára Závodná. Blíže následující reportáž. Dne 7. února jsme si připomněli významné výročí narození slavného básníka Jana Skácela. Jeho odkaz byl cítit na každém rohu, a to doslova. Třeťáci ve spolupráci s kabinetem českého jazyka připravili různé aktivity, které nám jubilanta připomněly. Chodbami se opět procházely můzy z verši, skládala se dadaistická báseň a studenti si mohli vyrobit upomínkovou krabičku. Rozhlasem zněly básně v podání známého souboru Hradišťan. Aktivit bylo opravdu mnoho. Do studentského klubu dorazila také autorka několika knížek, začínající spisovatelka Lucie Sára Závodná. Ta představila nejen sama sebe, ale také i svoje knížky, které se již dostaly na pulty knihkupectví. Dále také popsala, jak se vlastně knížka píše, kde se hledá námět a jak probíhá proces vytváření knihy, aby se mohla dostat až ke čtenáři. Do knihkupectví, já nevím kam. Takže bude to čím dál podle mě jednodušší. Pokud vám se ve škváře střep jak smar. Celý den vyvrcholil večerním recitačním pásmem s verší a básněmi autorů Josefa Kajnara a Václava Hraběte v podání divadelního spolku z Hulína v čele s Lukášem Palečkem, absolventem AGčka. Mnozí z vás jste se určitě zúčastnili skvělého koncertu skupiny Na ostro. Kapela vystoupila v AG baru a pořádně to rozjela. Zde je malá ochutnávka atmosféry. O nevšední zážitek se 8. února postarali členové skupiny Na ostro. Lukáš Stedl, Klára Stedlová, Jakub Kotal, Tomáš Orsák, Jan Pořízek, Josef Pořízek a vynikající houslista Tomáš. Návštěva koncertu, který se uskutečnil v AG baru, byla hojná a akce se velmi líbila. Zazněly písně hudebních velikánů, jako například Pink Floyd, Sting, Mjaga až York a další, které publikum doslova postavilo na nohy. Věříme, že tento koncert nebyl poslední. Tanec je pohybová společenská aktivita provozována převážně za doprovodu hudby. Tanec může navodit lepší náladu a také je vyjádřením pocitů tanečníka, takže může být považován za druh umění. Věřím, že taneční večer opravdu přispěl k vyjádření vašich pocitů a ke zlepšení nálady. Dne 15. února zorganizoval studentský parlament taneční večer. Do auly si přišlo oživit kroky společenských tanců kolem 40 studentů. Tancoval se jak standard, tak také latina. O výuku se postaral zkušený taneční pár Jarda Kaňa se Zuzkou Orlovskou. Děkujeme všem organizátorům a zúčastněným za krásný večer. V našem ohlédnutí nesmíme zapomenout na významnou akci našeho gymnázia, kterou je slavnostní ples.
Jak ho stručně charakterizovat? Spousta hostů, spousta absolventů, spousta výherních cen, jídla a pití a v neposlední řadě spousta zábavy. Podtrženo sečteno, AG Ples skvělá akce. Je pátek 17. února a Dům kultury v Kroměříži se plní studenty, absolventy, zaměstnanci a přáteli AGčka. K tanci a poslechu hrála dechová hudba z Dounečanka a cymbálovka Rozmarín. Program obohatila také různá vystoupení. Zmíníme se o šermířích, taneční skupině Dance Power, 6TS a vystoupení Štěpána Mikulenčáka s jeho hrou na cymbál. O pohoštění se postaral personál naší školy. Lidé s napětím kupovali lístky do soutěže o jedinečné ceny a konečně přišlo předávání cen vítězům a půlnoční překvapení slečny Martiny Vaclové se studenty 5K. Výtěžek tohoto plesu je určen na sportovní areál Jana Boska. Všem děkujeme. Provedl jsem vás kulturním životem studentů Arcibiskupského gymnázia. No a co se děje a je nového ve sportu, to vám prozradí náš sporták Jarek. Jarku! Vítejte u sportovního zpravodajství na AG. Hned první zprávou se podíváme na čtyřboj dívek, kde se dohrává basketbal a fotbal je již v plném proudu. Ne tak úplně budeme od bojů odcházet, jelikož hned další zpráva je zpráva z pětiboje chlapců. Chlapci už dohráli volejbal. Ve volejbale nejvíc úspěšný byl tým ve složení Pořízek, Ševčík a Vlk a začal se hrát fotbal. Teď se můžeme podívat na celkové pořadí pětiboje. První tým Pořízek, Ševčík, Vlk s náskokem 3 bodů nad Tinka, Hrabovský, Janíček a třetí tým v zápětí za druhým týmem je Dostálek, Schneider a Sucháček. Nyní se podívejme na zprávy z ledu. Mezitím, než jsme se posledně viděli, uběhly 2 utkání. To první skončilo 13:3, naši svěřenci spolehlivě vyhráli. Hvězdou zápasu byl vyhlášen Radek Wesley Schneider, který vstřelil do sítě bohoslovců 4 góly. Hned další utkání, které proběhlo o necelé 2 týdny později, vyhráli opět naši svěřenci uspokojivým výkonem 11:3. Žádný nějaký hlavní hrdina nebyl vyhlašován. To by bylo pro dnešek vše, ale ještě než se s váma úplně rozloučím, bych se rád omluvil všem, kterým jsem nějakým záhadným způsobem zkomolil nebo přehodil jejich tým v pořadí nebo změnil jejich jméno a neřekl tak, jak by si ho představovali vyslovené v televizi mít. Děkuji za pochopení, pracuji na změnách, nejsme dokonalí. Mějte se krásně. No a co na závěr? Snad už jen mějte se krásně a nezapomeňte navštívit naše facebookové stránky AG Televize anebo nás sledovat na kanále youtube.com/AG Televize. Příště nashledanou a zůstaňte s námi. Zdarec palec, přišlo k nám jaro a k vám se dostává další Co je? Tak co na závěr? Tak snad už jen mějte se krásně. Takový nesmělý.